Často se Šufrejka a dneska Šufrejku zase z dalšího Jurassic Worldu v Minecraftu a dneska lidi, hned tady na začátek jsem se tady dostal zase k dalšímu tomu quick buildu, protože jsem si říkal, že konečně bychom teda mohli to tady nějak trošičku jako rozšířit o nějaký ty další stavby, takže co tady vlastně můžeme stavět? Aviary, Training Center nebo Refill? Já bych tady dal asi aviary, což je teda nějaká ta zóna, kde můžou teda být nějaký v uvozovkách ptáci, pokud to tak chápu dobře, tady si otevřeme, jo. To je prostě klasická zóna, kde můžou být prostě ptáci, nebo může být tady dokonce potom třeba i nějakýho toho lítajícího dinosaura, třeba nějakýho umístit, například pterodaktyla nebo takhle. To bychom tam třeba mohli právě dát. Nicméně, quick build můžeme potom dát save. A už to takhle máme jakoby hotový, takže máme 4 ze 7 quick buildů hotových, to je celkem nice. Nicméně já bych celkem dneska, pokud se nám to teda jako podaří, tak bych chtěl celkem dost ty quick buildy jako dodělat. Bylo by to jako super, kdybychom ty quick buildy jako všechny dodělali, i když si myslím, že z těch ty quick buildy asi nestihneme všechny. Jinak koukám, že tady dokonce máme nějakou malinkatou cestičku a kam to sakra vede? To by mě reálně teďko celkem zajímalo, kam to vede, protože tohoto fakt teďko nevím. Jestli to povede někam jako na nějaký tajný místo, kde mají zase nějakou jako věc s dinosaurama, tak to bude celkem hustý. A já už tamhle před náma něco vidím. To je... Počkej, tady máme dokonce... OK, proč to je sakra tohle? Jo, tohle to, tady jsme vlastně, my jsme sem tudy přijeli, chápu, takže to nic vlastně není, no nevadí. Nicméně, pokud se vám bude líbit, tak nezapomeňte hodit like, jak to znáte, prostě když byste chtěli další díl z Jurassic Parku, tak už jeho tam ten like hoďte, a když tady bude prostě 800 likeů, tak na 100% hodíme další díl. A dneska bych si chtěl určitě udělat taky samozřejmě nějaký další nový dinosaury, protože přece jenom proč ne, že jo? Tady s tou károu bychom teda mohli takhle vyjet, aby to, nám by to tady takhle nepřekáželo. Dneska bych chtěl samozřejmě udělat nějaký další dinosaury, vůbec nevím jako jaký teďko ještě, protože my některý už jako máme, jenže nevím jaký máme, což je takový trošičku jako problémíček. Třeba je škoda, že nemůžete dělat nějakýho tady dinosaura právě tady k tomuhle tomu Mosasaurovi. To by bylo prostě suprový, kdybyste mohli tady dát druhýho. A zrovna máme krmení, paráda, tak se rovnou můžeme kouknout na krmení, protože to krmení vypadá fakt jako suprově, já už jsem ho viděl, ale čuš na tom, takhle vyjede prostě žralok, on ho prostě sežere a čus, a už se jede dál, to je prostě suprový hrozně, se to hrozně líbí, takhle jak to mají jako udělaný tu animaci. No, nicméně, my se vrátíme zpátky, já jdu teda, mám teďko asi teda kouknout na nějaký ty dinosaury, který bychom teda mohli teda udělat, jo. Koukneme se tam, koukám, že už mám zase málo jídla, to je fakt jako super. Tady je úplně strašně rychle to jídlo utíká, mě teda aspoň přijde. No, my se musíme dostat někudy tudy tam, pokud se teda jakože nemýlim, což já doufám, že se nevím, že mi prosím vás vysvětlit, co tady děláte v tom. Nebudem to radši řešit, co tam jako dělají. Zajdeme k tomu food vendorovi, ať mi dá nějaký jídlo, prosím tě díky. Ice cream, máme zmrzku. Jsem ani nevěděl, že můžeme takhle tady dostávat zmrzlinu, tak to je celkem fajn. A uvidíme, jakýho toho teda dinosaura teda dneska prostě lidi budeme dělat. Tady koukám, dokonce máte i golf curse, ne, guide, sorry. To mě celkem jakože dostává, co tady všechno najdem. Tak už jsem to konečně teda našel, kudy se mám můžeme dostat na tu hlavní třídu, ale já chci jít ještě momentě tady k tomu quick buildu, i když my jsme vlastně to tady minule udělali, co? My jsme tady minule udělali tady tuhle tu krásnou stavbu, kde teda můžou být všechny možný ryby nebo nějaký ty vodní dinosauři. Jenže můžeme se ještě k němu kouknout, co tam teda můžeme dělat. Amfiteátr, akvárium, refill. Amfiteátr vypadá jak? OK, ten vypadá takhle, to je celkem cool, akorát, že jako pochybuju, že tady někdo bude tady jako hrát jako něco, jo, nějaký divadlo, pochybuju o tom, ale tak jako nevadí, necháme to tam, co si budem. No, my jsme se nicméně dostali tady na tuhle tu hlavní třídu, kde teda už jsme minule procházeli se, nebo vlastně vždycky se tady procházíme, co si budem. A tohle je ta budova, do které se máme teda dostat, takže už jsme tady. Možná bychom si mohli dneska udělat toho Triceratopse, protože Triceratopse jsme ještě teda nedělali. Toho bychom si teda mohli udělat, proč vlastně ne, že jo? Ale... musíme teda přijít na to, jak se ještě jako momentálně dělá, takže dinosauří recepty a patosaurus, tady ty taky nechcem, Triceratops, 3x Triceratops DNA, 2x large DNA a 1 herbivore DNA, dobře. Large a herbivore, ten podle mě máme ještě tady schovaný v té čestce, pokud se nemýlím. Large tady máme jednou A herbivor tady máme, jenže teďko musím přijít teda zase na to, jak si zase mám udělat ty krásou ten large. Takže já si vezmu tady dvakrát ty blue vials, ano, tady tyhle ty. A nějak na to teda musíme přijít, takže já to tam takhle naházím. A přemýšlím jako, co tam teda mu teďko dáme, dáme tam tohleto? Ne, já teďko nevím, co tam mám dát, sakra. A jsme v řiti lidi, jsme v řiti. A jakože fakt jsme v řiti, protože jako fakt nevím, co tam mám teďko mutáčko dát. Co jsme to tam sakra dávali? Já právě vůbec nevím, počkej, já vidíte, jak to teďko dopracuje. Jo, já se něco, tak schválně. Uvidíme, co z toho dostanem. Já tak trošičku, já tam dám Brachiosaura, protože Brachiosaurus je velký, tak by to možná to velký DNAčko mohlo být. Necháme to vypracovat se. Nebo nějak to tady sformovat a uvidíme, co z toho teda sakra jako dostaneme. Prosím, ať je to large. Jestli to large nebude, tak jako fakt nevím, jak potom ten large uděláme, jestli tam dáme něco jiného, nebo nevím, asi jo, hej. Hele, co to bude? To je huge DNA, to si děláš legraci. Takže my jsme vlastně vytvořili ještě větší DNAčko právě. No tak to se mi celkem jako moc nelíbí, takže ok, takže tam dáme... Spinosaurus by mohl být. Spinosaurus by tam mohl být ten large, protože Spinosaurus není zase nějaký extra obří, jako třeba ten Brachiosaurus, ale je tak jako, no chápem se, prostě je velký, ale není jako úplně extra velký, takže musíme v to doufat. Prosím, large, máme large, parádička, takže tohoto bychom měli, takže to si rovnou můžeme tady takhle hezky nechat v tom, že to máme předpřipravený. Tak, super. Herbivor, large a tohleto, dobře, takže já se jenom kouknu, teda triceratopsí DNAčko musíme teda jenom najít. Třikrát červený, ok. To nevím, jestli tady teda reálně máme. Carnotaurus, to nic, Brachiosaurus, to taky nic. Tyrannosaurus, ano, Triceratops, ano, máme tady Triceratopse, tak je to v pohodě. Takže vezmeme ty červený DNAčka. 3 red vials, tak naházej to tam a dej tam toho Triceratopse. On mi stačil jenom jeden, já jsem si toho nemusel brát tolik, jo. A tak, hold, co se dá dělat, takže já to tady možná asi vyhodím jen tak, prostě čus. Protože jako co s tím teď, jo. Ok, modrý necháme tady, tak a to se nám teda teďko dělá. A bude mít teda to červený triceratopsí DNAčko, super, máme to. Tak, 3 máme, tady stačí dvakrát large a jeden ten herbivor. Dobře, tak teďko to teda spojíme. Naházíme to tam. Takhle má uděláme pyramidu miniaturní v pouzovkách. Tak a máme triceratopsí embryo. Krása. Teďko si to teda necháme teda vypálit. A budeme z toho mít teda vajíčko konečně. Takže máme triceratopse, super. A to vajíčko teda bychom teda měli teďko tady teda dát sem. A... uděláme si z toho teda, ježišpane, běžte pryč, ještě vás sežere. Tady si dáme triceratopse, je tady lidi, máme malinkatýho triceratopse. Je celkem vtipný, že jakože mi to tady říká, že jsme si objevili novýho dinosaura, přičemž malý triceratops už tam jakoby v zoo je, já jsem ho tam viděl. Nicméně my se ho tady teďko hezky uspíme a vezmeme ho samozřejmě do téhletý, to jsem takhle nechtěl udělat, sakra. Jak ho mám chytit, sakra? Já si budu muset asi tuhle vzít, hej, protože tato podle mě nefunguje. No tak, jelikož chodní, tak je to v cajku. A to je name tag, to nechci. Počkej, ale kámo, dáš mi prosím tě, jo, transport crateu. Já jsem dostal opět tu samou, jo. Tak to je trošičku jako divný, no, teda jako abych se přiznal. Počkej, tak ho zase znova uspíme. Dobrý. Jak chrní, to je prostě super. Tak, mám ho, super. Tak, tady ho máme a jdem mu teda asi najít nějaký nový domov, protože reálně jako nevím, co bychom nic jiného jako s ním dělali, takže já musím jít teď momentálně teda do garáže. A vezmeme si teda nějaký vozidlo a někam ho teda šoupnem, ale vůbec reálně třeba nevím kam, jo. Hele, Galimius volí quick build, tyhle ty dog, hele, to červený je... quick build, jo, tak schválně zajedem i za tím quick buildem, protože to by mě celkem zajímalo, co tam teda jako ten teda budeme moci stavět a já chci hlavně ty quick buildy všechny dodělat, takže mě to hodně zajímá, jako co tam můžeme teda dodělat. Koukám, že quick build je tady teďko nade mnou, takže tady k tomu rychle normálečko přijedem. Aha, tak tady asi evidentně tam nepřijedem, ale vypadá to, že tady se teda postavilo nějaký ten amfiteátr, co tak jako mdáčko, jako vidím. Kdybych byl tě tamhle, jo, to jsme tady byli předtím, já už vím, kde jsme momentálně. Tak to nic. No, reálně teda se přiznám, že vůbec nevím, kde toho Triceratopse teda vyhodíme. Nebo vyhodíme, kam ho jako šoupnem. Já to asi vidím možná na to, že toho Triceratopse hodíme momentálně i sem. Protože jelikož je malinkatej, tak ho necháme tady asi mezi nimi, jak tady jsou takhle. A necháme ho tady. Čkej, můžu ho playstone tady? Nemůžu ho playstone, jo, tak to je celkem zajímavý, že to playstone vůbec nejde. To je trošičku jako docela jako divný, co si budem. Počkej, tak možná si přehodím game mode, protože já jsem si dával tady game mode 2. Tak jestli to v tom není náhodou problém. Schválně. Jo. Teďko už to krásně jde, takže zase rovnou si hodím gameu 2 a už to je hezky pobíhá. Ježíšmarja, to je roztobilej. A konečně aspoň tenhle ten se hejbe na rozdíl od tamhle těch dvou zmetků. Čučte na něj. Jak běží. O, pěkný, velmi pěkný ty krásy, abych se přiznal. No ale já bych teda fakt jako chtěl dneska dodělat ještě ty quick buildy nějaký, takže pojďme se teda kouknout ještě na nějaký ten quick build, protože bylo by super, kdybychom si dodělali všechny ty quick buildy, že bychom třeba za to mohli něco dostat, jo. Protože neříkejte mi, že ty quick buildy jsou tady jenom jen tak, jo. Když vám to potom vždycky řekne, že teď máme 4 ze 7 jako postavených, tak jako podle mě něco za to prostě dostat musíme. Tady jsem lidi našel teď na úplně obřím ostrově, boha, na obří hoře jsem našel momentálně teda quick build Ačko, který jsem teda doposavat nepoužil. Můžete si všimnout, že tady momentálně teda jako je taková planina, na který můžeme něco stavět. Tak schválně, aviary, pedok nebo refill. Co je pedok? Co je vůbec tohoto? 5 ze 7 už jich máme hotových. High security paddock has been constructed, its strong walls can contain dangerous carnivores. Ok, takže tady můžeme mít teda nějaký jakože velký dinosaury, který prostě, jak to říct, aby neutekli, chápeme se. Takže tady můžeme mít prostě nějaký velký dinosaury, což se celkem podle mě hodí, protože když bychom tam měli dát aviary, tak jo, nechci říkat, ale to už jako jsme stavěli, takže já nechám asi ten paddock. A jdeme teda lidi zase hledat další quick build. Tady jsem našel teďko další quick build, takže se schválně koukneme, jestli jsme tenhle ten použili nebo ne. Dáme tam schválně to safari. 6 ze 7. Oh nice, tak počkej, tak jdeme se kouknout teda nahoru, co to teda reálně vůbec je. Počkej, já si musím vzít zmrzlinu zase. To by mě celkem reálně zajímalo, co je sakra safari. Nebo alespoň jako, jak to vypadá. Jasně, takže my můžeme se prostě projíždět touhletou lokací. Třeba, nevím, v nějakém autě a podobně, když tady prostě budou nějaký dinosauři. Tak to se celkem jako hodí, když tak pro nějaký ty jako zákazníky a takhle, takže to bychom tady teda mohli asi reálně nechat. Sakra, otevři si, tak, zavři, super. To bychom tady teda reálně mohli nechat a teď už nám zbývá jenom poslední jedno najít, takže to bude podle mě docela těžký teda najít ten poslední, no. Tak lidi, abych se přiznal, tak vůbec reálně nemůžu najít ten poslední quick build. Nevím, kde mám prostě hledat. Až je to celkem jako docela dost štve, že to vůbec nedokážu najít. Takže dneska to asi hledat nebudem, bohužel. Dneska jsem si teda udělal aspoň ty triceratopsy a třeba příště ten quick build najdem, ale jo, já už jsem to tady projel úplně totálně všude a mně přijde, že že to prostě nemůžu vůbec nikde najít, takže nevím jako kde to mám hledat. Nicméně, dneska to lidi ukončíme, doufám, že se video líbilo, like a uvidíme se příště u dalšího pokračování již tak. Tak zase zatím a čus.